Zlatý retriever je opravdu zajímavé plemeno. My si o něm teď něco povíme. Zlatý retriever v koutku dorůstá výšky okolo 55 cm a hmotnost se pohybuje v rozmezí 30 až 45 kg. Řadí se tedy mezi velká plemena. Hlavu tohoto plemene zdobí silné čelisti s nůžkovitým stiskem. Tmavé oči kulatějšího typu jsou pak položeny dál od sebe. Uši jsou svou velikostí přiměřené velikosti celého těla. Nachází se v úrovni očí a visí dolů. Středně dlouhý a silný krk pak přechází do harmonicky vyváženého a dobře osvaleného těla. Hrudník je pak hluboký a žebra dobře klenutá. Končetiny jsou pak výborně osvalené se silnými kostmi. Ocas psa je poměrně silný a je nošen na úrovni hřbetu. Srst psa je hladká nebo zvlněná s velmi dobrou podsadou, která chrání před vodou. Zbarvení srsti je pak mnoho, od krémové až po zlatou. Zlatý retriever je inteligentní, přátelský a společenský pes, který bude svou rodinu bezmezně milovat a bude ji následovat po každém kroku. Totéž platí i u dětí a jiných domácích zvířat, se kterými zlatí retrievři nemývají problém. K cizím lidem nebo psům se chovají hezky, jsou vyrovnaní, nevyhledávají hádky a už vůbec se neprojevují agresí. Zlatí retrievři špatně snáší samotu a delší odloučení od rodiny tedy velmi tíživě. Jsou také velmi učenliví a rádi se budou učit novým trikům. Také určitě nepohrdnou jiným pohybovým aktivitám, jako jsou dlouhé procházky, frisbee, túry nebo možnost pořádně se vydvádět ve vodě. Sport k jejich životu zkrátka patří a i když jsou vůči své rodině velmi přizpůsobiví, jejich majitelé by na to neměli zapomínat. Pro svou všestrannost si zlatí retrievři našli své místo i jako vojenští, policejní nebo terapeutičtí psi. Dokonce poslouží i jako pes hlídací, ale kvůli jeho klidné a citlivé povaze z něj nikdy nejlepší obrnář nebude. Zlatý retriever se hodí do domu se zahradou, kde bude neustále v kontaktu s jeho rodinou. Dále je nutností, jako u jiných velkých plemen, alespoň základní výcvik, který tito psy zvládají velmi dobře a hodí se tak i k šikovným začátečníkům. Výcvik samotný by měl probíhat přátelskou a hravou formou. Hrubé zacházení pes nesnese. Dále by se psovi měl zajistit dostatek aktivit, a to jak fyzických, jako dlouhé procházky nebo plavání, pro které je pes jako dělaný, tak nějakých, při kterých bude pes trénovat svůj mozek a nezakrní. Proto určitě zkuste trénovat například agility nebo aportování. Srst psa není nikterak náročná na údržbu a doporučuje se jednou týdně vyčesávat. Dále by se měli kontrolovat uši, oči a chrup a předejít tak případným zánětům včas. Zlatí retrievři patří k obecně zdravým plemenům, jen se u nich stejně jako u jiných velkých psů častěji objevují problémy s klouby. Tomu lze alespoň zčásti předejít kvalitním krmivem. Koncem 19. století byl na území Skotska zájem o vyšlechtění dobrého lovce ptactva, a to postupným křížením plemen, jako byl Bloodhound, irský setter nebo tweedský vodní španěl. Kvůli vzhledu byly do dalších chovů zrazováni jen psy světlého zbarvení. Plemeno bylo uznáno v roce 1903 jako žlutý retriever. Název zlatý retriever byl schválen až v roce 1920. Za válek jejich počet značně ubyl, ale v průběhu druhé poloviny 20. století se jejich populace opět rozrostla a stalo se z nich jedno z nejoblíbenějších plemen vůbec. Průměrný věk je 11 let, váží od 30 do 40 kg, velikostně se řadí mezi velká plemena, velikost koutku bývá okolo 55 cm, původ má ve Velké Británii, vztah k dětem je velmi dobrý, vztah k ostatním zvířatům je velmi dobrý, výchova je nenáročná, na pohyb je středně náročný a vodné prostředí jakékoliv.